Všude okolo je tolik soukromých podnikatelů a každý nabízí něco výjimečného. A to máme rádi. Takže když přijde čas oslavit Den soukromého podnikání 2. úterý v říjnu, Makro vám pomůže se zviditelnit a všem představí vaše zajímavé nabídky. Zdarma! Dáte více polevy na dort? Nebo bonus k péči o krásu? Naservírujete větší porce? Rozšíříte otevírací dobu? Připravíte výjimečný koktejl pro hezčí den, každému kytici na míru, nebo objednáte živou hudbu? Ať už je to cokoliv, je čas dát o své nabídce vědět. Zvlášť, když je vytvoření nabídky tak snadné. Nejdřív napíšete zajímavý název a popis. Pak vložíte pěknou fotku. A do třetice pár detailů o provozovně. Adresu, kontakt, otevírací dobu a je to. Vaše nabídka se ihned zobrazí na mapě, kde ji uvidí i všichni ostatní, ať už jsou doma nebo někde na cestě. Můžete ji snadno sdílet na sociálních sítích. A Makro ji rozšíří do světa. Tak na co ještě čekáte? Vytvořte svou nabídku ještě dnes a oslavte 10. října Den soukromého podnikání.